Hezký den, vážení přátelé. Zbavte se myšlení oběti, mějte odpovědnost a přeneste svůj život od prostředností k mistrovství. Víte, myšlení oběti, to je cesta lemována zoufalstvím a beznadějí, směřující do pekla. Zbavte se jej. Dejte si pozor na myšlení obětí, které bují téměř všude, kam se rozhlédnete, jako zhoubná nemoc. Je mnoho těch, kteří jsou tímto způsobem myšlení nakažení. A jejich život se nese ve znamení každodenního zápolení, zápasu, boje. Skoro by se dalo říct, že jsou obětí života. A bude tomu tak do té chvíle, dokud si to neuvědomí a nepřevezmou dostatečnou odpovědnost vymanit se z oběti a stát se mistrem či tvůrcem. Odhalte i vy způsoby, jak se můžete vydat cestou tvůrce, jež je lemována nadějí a vytvořit život přesně takový, jaký chcete. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den.